Takže ahoj, já jsem Matěj, jsem ambasadorem běžecké značky Kipran a aktuálně se připravuji na půlmaraton v Praze, kde jsem loni skončil na 4. místě mezi Čechama, ale to bych to chtěl ještě vylepšit. A proto v rámci mé přípravy jsem se rozhodl odletět do Keni, do tréninkového centra Kipran a vás vezmu sebou. Takže ahoj, já jsem Matěj Zima. Aktuálně je 5 hodin 24 minut ráno a já bych vám chtěl dneska ukázat, jak vypadá můj běžecký den na soustředění v Keni. Tak pojďte se mnou. Dneska mě čeká dlouhý běh, 25 až 35 km. Záleží, jak se budu cítit. Aktuálně jsem opustil své ubytování ve Fortitude House a mířím na Matatu Station. Matatu Station, kde Matatu je takový místní způsob dopravy, takový malý transit, přeplněný strašně moc lidma. To vám ukážu později. Proč tam mířím? Protože ten dlouhý běh poběžíme na silnici, která je 15 až 20 km vzdálená tady od Itenu, jelikož je rovná a prostě se tam všichni tam běhají dlouhé a tempové běhy většinou. Je to prostě nejlepší místo na to. Tak, my už jsme na místě a připravení na běh. Uvidíme, kolik dáme. S tím, že buď se ozvu až po běhu, anebo teďka uvidíte nějaké záběry z běhání, z tréninku. Tak zatím. Nakonec to máme teda konečně za sebou, nakonec jsme dali všichni 35 km. Teď si dávám zaslouženou količku a stopneme si nějaký Matatu někam na dobrý oběd. Tak, právě jsme v Eldoretu, u jednoho obchoďáku, kam chodíme na jídlo. Na místní poměry takový jako lepší jídlo, ale zároveň i dražší, že člověk si tady zaplatí podobně, jako když jde někam na jídlo třeba v Evropě. Možná o maličko míň, ale je to hodně podobné. Takhle nějak vypadají vaše boty, když tady 10 minut prchne. Nějak já jsem zpátky v Itenu. Vlastně před ubytováním ve Kipran Fortitude House. A říkám si vlastně, že bych vám ho mohl ukázat, jak to tady u mě vypadá. Hi. Tak, takhle vlastně vypadá naše ubytování v těch malých příbytcích. Všichni bydlíme a pak v tom velkém domě se vlastně scházíme na jídla, plus tam je ještě posilna. Všechno vám ukážu. Teď vám ukážu, jak vypadá můj pokoj. Pokoj vypadá následovně, je to vlastně jedna místnost, ve které jsou dvě postele, skříň a koupelna potom. Momentálně tu žádného spolubydlícího nemám, ten mi odjel a mám to teda tady pro sebe. Musíme se schánět vodu, protože místní vodu můj evropský žaludek nezvládá. Mám boty, oblečení, bordel, to se omlouvám. A pak koupelna, to vypadá takhle. Tak, teď vám vlastně ukážu, jak vypadá hlavní dům. Dneska na začátku je kuchyň, do které vlastně moc nechodíme, tam vaří náš kuchař, zde je jídelna, vedle toho jakási obývací místnost, kde spolu trávíme čas, a záchod. Tak, teď vám ukážu, jak vypadá vrchní patro. V podstatě je to tady posilovna, kam chodíme na společné cvičení, plus kardiozóna, pár ortopedů, když je někdo zraněný a nemůže běhat. Zároveň se chodíme i na masáže. Když člověk chce, tak tady může i odpočívat, chillovat. Tak a poslední část a domů, to je střecha. Zároveň to je moje nejoblíbenější část. Asi brzo pochopíte proč. Je to hlavně díky tomuhle super výhledu na Příkopovou propadlinu.
může být. Tak, já aktuálně vybíhám na druhý běh dneska. Už jenom vyklepat nožky po dlouhém běhu nějakých 8 km. Takže dneska celá slušný objem. A potom už jenom si zajdu na večeři a spát. A to by bylo pro dnešek pak už všechno.